Krásný energický den. Dnes je se mnou Luděk Niedermayer, kterého asi si pamatujete, že to byl viceguvernér České národní banky a že to je europoslanec. Ale to je člověk, který řídí už pár let vlastní elektromobily bez dotací, nakoupené, dva elektromobily má v domácnosti a fotovoltaiku na střeše. A budeme si povídat jak o praktických zkušenostech, tak nějakém nadhledu nad to téma elektromobility. Luďku, kdy jste vám poprvé jste okusil jako elektromobil ve svém životě? To už bude hodně dávno, protože já jsem velký fanda do auty, když na Facebooku mi tvrdí, že chci zlikvidovat automobilový průmysl. A zkoušel jsem všemožné technologie, ale první elektrika byl vlastně hybrid Peugeotu 3008, což byl takový zajímavý hybrid, protože za první to byl diesel a za druhý to vlastně mělo tu elektriku na zadní nápravě, či ona to byla taková čtyřkolka. A s tím jsme najezdili, jsme na něm hodně přes 100 000 a to byl takový první pokus. A tam jsem právě zjistil, že to ticho v tom autě a bez těch vibrací je jako nebezpečně návykový. A to bylo kdy teda? Já si myslím, že to už musí být nějakých 6-7 let minimálně. Bylo to tak, možná 2-3 roky poté jsem ho koupil jako předváděcí ojetý, hodně ojetý auto, čili muselo to být tak 2-3 roky poté, co to bylo daný do prodeje. On dlouho nevydržel v tom prodeji. A když jste pak dospěl do bodu, kdy jste si vlastně pořídil první vlastní elektromobil, a co to bylo? Je to ojetá i3, protože na vesnici my fungujeme se dvěma autama a se ženou oba máme pocit, že pokud je možný něco udělat pro planetu a životní prostředí, tak bychom to měli zkusit. A to je podle mě už nějaký, řekněme, minimálně 3 roky, kdy se vlastně to první kolo těch aut prodaných do fleetů se vrátilo jako do prodeje na trhu ojetých aut. A najednou jsem zjistil, že v tom Německu se opravdu kolem 20 000 to auto dá koupit. Bylo to samozřejmě o trošku víc, než kolik bychom platili za tenhle typ auta, ale zkusili jsme to a od té doby je to nedílný člen rodiny a ochrém má žena, to má hrozně ráda to auto a má i dobrý pocit z toho, že jezdí a nechává za sebou smrad, který musí někdo čichat. Uh-huh. Jakou máte konfiguraci toho elektromobilu? Je to i3. Je to Rex, je to ta nejmenší baterie a s range extenderem, což jsem právě chtěl z důvodu toho, že jednak na začátku ten zvyknout si na to, že vlastně u benzinového auta, když člověku svítí 100 km dojezd, tak má pocit, že by měl natankovat. A u toho elektroauta těch 100 km u takového auta znamená, že je to dobrý. Jo. Tak jednak jako šlo o tu psychologii a taky jsem si říkal, že asi budeme mít docela dlouho a kdyby došlo k degradaci té baterie, ať je to auto jako plně použitelný. Což se potvrdilo, že to jde, ale naše spotřeba se benzínu se počítá na decilitry za měsíc a někdy ani to ne. Teďka jsem byl tankovat, tak jsem po půl roce koupil 3 litry benzínu do něho, protože ono to musí občas protočit to auto. A ku podivu, ta degradace té baterky přes 80 000 km na jetejch není podle mě vůbec vidět na těch datech. A to stáří toho vozu je teďka jaké? Já jsem si to bude řádově 5 let teďka. V jakém režimu je používáte, nebo to konkrétní BMW? Je to příměstský auto, čili vlastně ta jedna otočka třeba, když se jede pro děti, je kolem 40-45 km. Vlastně zjišťuju, že v tom plným jako domácím provozu, když třeba dítě do školy, já do práce něco zařídit, tak najedeme nějakých 120-140 km. A někdy se to třeba podaří mezi tím nabít a když je nejhůř, tak ho na chvilku naskočí ten range extender. Mm-hmm. Takže denně je to až takovýhle rozpětí? Bývá to až kolem, myslím si, že v průměru to může být kolem 100 km, opravdu je to hodně. A což teda mimochodem taky znamená, že ta ekonomika je zajímavá. Já jsem asi před půl rokem o tom napsal článek na Hybrid, kde jsem srovnával ten kilometrový náklad na tohle auto a na benzíňáka, kterýho ještě furt na dojetí máme, Hondu Civica. A jsem zjistil na Sprint monitoru, že mám nejnižší spotřebu ze všech, který tam jsou, čili jezdím s tím opravdu velmi úsporně. U toho Bavoráku? Ne, u toho Civica. A srovnával jsem ten kilometrový náklad, včetně pojištění, včetně očekávané amortizace a prostě vyšlo to jako hrozně dobře. Čili dokonce i bez jakýkoliv dotace, jakože fyzická osoba žádnou dotaci samozřejmě nemám, tak při takhle intenzivním provozu to prostě vychází jako hrozně dobře. Vám tam dobře funguje ten use case, to je právě o tom, že když člověk jezdí často nějakou jako stabilní porci, relativně mnoho, ale ne přehnaně mnoho, tak to pak výborně funguje. Nemusíme vůbec nabíjet u nějakých chargerů, všechno nabíjíme domů a prakticky vždycky to vyjde
vždycky to vyjde na, bez potřeby toho range extenderu. A zároveň tím, že to auto bylo koupené nikoli za 35 tisíc euro, ale za 20 něco tisíc euro, tak potom opravdu i ten nejlepší odhad ty amortizace vychází na kilometr prostě skvěle. To vlastně my taky, já mám stejnou zkušenost, že jsme koupili mírně jetýho Leafa a to byla zdaleka nejlevnější auto, které jsme kdy jako rodina měli, vlastnili. Kdy já jsem měl náklad na kilometr, amortizace, pojištění a palivo, nebo prostě energie, jestli jsem byl kolem 2,40 Kč, celkem za tu dobu, kdy jsme to drželi, to auto, to úplně to bylo třetinové nebo poloviční oproti autům, které jsme měli předtím. Určitě to funguje a navíc jako ten komfort, je to prostě návykový. Já i předtím jsem byl rád vždycky, na rozdíl od většiny českých novinářů, když jsem měl v autě start-stop, protože je příjemný, když na ty křižovatce se člověk takhle netřepe, ale a nikdy jsem neměl 12 válec Bentley, který by se zřejmě netřepal. Tak jako tady tohle mě bavilo a tohle auto prostě se netřepe nikdy, čili to je jako hrozně příjemná věc. A když nabíjete doma, tak máte vlastně kombinaci, že fotovoltaika a pak jako přímo topy, takže máte nízký tarif? Jo, nabíjím, ale je to samozřejmě trochu komplikovaný, protože máme na střeše dvě malinký elektrárny, jedna je hybridní, ale ta baterka je jako velmi malá, čili je to spíš o tom se trefit do té doby, když tam ta elektřina je. Čili tohle úplně intenzivně nevyužíváme. Další věc je, že ta stará i3 nemá třífázovou nabíječku, ale má jednofázovou, za to s velkým proudem. A vzhledem k tomu, když třeba manželka přes den se sem vrací, protože pracuje z domu a nabíjí, tak většinou to chce rychle nabít, čili zatím tady tohle neoptimalizujeme. Je to taková výzva, jako hledat tady tuto optimalizaci, ale možná je taky druhá alternativa, aby se ten stát zamyslel nad tím, že by se k těm producentům ty elektřiny choval trochu jako férově. Například to měření po fázích, který jsme jedna z mála zemí, která to využívá, to jako hrozně komplikuje. Protože v tom našem systému vlastně zoptimalizovat ten provoz, aby člověk tu elektřinu, kterou vyrobí, sám spotřebovával, je to hrozně složitý. A přitom je to paradox, já jsem si jistý, že veškerou elektřinu, kterou my dodáme navíc do sítě, spotřebují tady sousedi jako vzdálení několik metrů od nás. A přitom je to samozřejmě zatížený těmi extrémními poplatky spojenými s distribucí elektřiny. Sledujete kanál Elektrodet o radosti z elektromobility a obnovitelných zdrojů energie. Jsem Jan Staněk a mojí ambicí je inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil, protože věřím, že budeme dýchat výrazně čistší vzduch v místech, kde žijeme. Pokud se vám má tvorba líbí a pravidelně ji sledujete, prosím, staňte se patronem tohoto kanálu. Jak máte, prosím, vy jste zmiňoval o tom, že to je, že pokud můžete dělat něco ekologičtějšího, tak to děláte se ženou. Jak vlastně, jaký častý argument, že se to akorát přesouvá ty externality někam jinam, že jo? Jak vy na to nahlížíte, na ekologičnost elektromobilů? No, mně tam připadla jako vlastně hrozně zajímavá ta fyzika zatím. Já jsem studoval matematiku a ta fyzika je mi blízká. A vlastně ten problém účinnosti, respektive neúčinnosti těch spalovacích motorů, to je podle mě věc, nad kterou se stojí opravdu za to zamyslet. A já jsem to často parafrázoval na Facebooku tím, že vlastně, když si člověk kupuje spalovací auto, tak si nekupuje dopravní prostředek, ale kupuje jako teplárnu. Protože tím, že většina té elektřiny je vyměněná za teplo a ne většina za pohyb. Většina toho benzínu nebo nafty ano. Je vyměněna za teplo. No, což je jako ve své podstatě absurdní. Čili samozřejmě, kdybychom používali víc té elektrické trakce a nejenom jako v autech, ale samozřejmě taky třeba na kolejích, tak to je cesta k obrovské úspoře energie. Tak to je jedna věc, že to je energeticky úspornější, takže tam, kde se ta energie vytváří, tak by ta primární energie je jí méně, tím vštopádem by měla mít menší emise, že? A ten druhý aspekt, to jsou prostě ty propočítané emise, které nejsou jako tank to wheel, to znamená od zásuvky k jízdě, ale ideálně well to wheel, to znamená od vytvoření té energie po pohyb.
tak tam je na tom zajímavá diskuze, že samozřejmě v případě těch elektromobilů je to důležitý, protože zase jezdit elektrickým autem v případě, kdy všechnu energii vytváříte z uhlí, tím opravdu člověk tu planetu jako nezachrání. Ale je zajímavý, že vlastně ti, kteří hájí ty spalovací auta, o tom Weltu Wheel v případě spalovacích aut nemluví. Čili si tváří, že ten benzín se narodí v tom čerpacím stojanu, což taky samozřejmě není pravda. Ale samozřejmě, že většina těch kalkulací, to se hodně zajímám právě o tady tyhle propočty té celkové stopy, tak aspoň ty kalkulace, které jsem já viděl, ukazují, že i za dnešních podmínek, i za toho průměrného mixu, je ten elektromobil šetrnější k životnímu prostředí než spalovací auto. Ale zásadní je, jak rychle se mění ten energetický mix. To, že teďka v průměru v Evropě 20% či pětina elektřiny je vyrobená ze slunce a z větru, zatímco před pár lety to byly jednotky procent, ukazuje tu obrovskou dynamiku. A já věřím, že například Česká republika, která v tom naprosto nepochopitelně zaostává, jsme někde kolem 5%, tak já si myslím, že brzy budeme na těch 20% a vzhledem k tomu, že každý to elektrický auto bude žít nějakých minimálně 10 let, tak ono se samozřejmě dožije i toho období, kdy ta celková tvorba emisí bude dramaticky nižší. Či vůbec nepochybuji o tom, že ta celková stopa bude jako příznivá. Hmm. Čím starší ten elektromobil bude, tím ekologičtější bude, protože bude se nabíjet čistší energii, že jo, v době za 10 let. Určitě. A ještě je tam teda jedna věc, kterou z okolností teďka mám jako práci v Evropském parlamentu, kdy se hodně řeší právě produkce baterií a další život baterií, kdy vlastně zrovna včera jsem četl článek, který v Čechách děsí, že se staneme odpadištěm elektromobilů s bezcennými bateriemi, tak především ty baterie nejsou bezcenné, protože velmi často ty baterie, pokud se nedají opravit, že se vymění některé jejich články, tak se dají použít na stacionární instalace, či je čeká ještě druhý život. A dokonce teďka s tím, jak rostou ceny surovin, tak spíš bude docházet k tomu, že některé ty baterie bude výhodnější a rychle demontovat kvůli vysokému podílu těch vzácných kovů, který bude využit na vyrábění nových baterií. Další věc, která se třeba ještě bude řešit, aby se zvýšily standardy na to, jakým způsobem ty součásti baterie, ty drahé kovy jsou těženy. Aby nebylo možné, že prostě budou baterie vytvářeny z těžkých kovů, který za nějakých úplně nepřijatelných podmínek někde těží děti a tak dále. Čili myslím si, že tady nás čeká taky jako obrovský posun. Je to prostě hold průmysl, který nově vzniká, ve kterým ty pravidla se budou postupně vytvářet, ale já jsem rád, že tak rychle vzniká, že se to tak rychle rozvíjí. A ještě je teda krása toho, co můžeme my jako spotřebitelé udělat, když si tedy pořídíme ten elektromobil, tak my se ale taky můžeme rozhodnout. Jednak půlka domácnosti má nad sebou střechu, kterou vlastní, protože bydlí v rodinných domech a na většinu z nich je možnost umístit fotovoltaiku, že jo? A zároveň to stát podporuje, ještě se zdá, že nějakou dobu určitě podporovat bude, nová zelená úsporám, a vy si vlastně zlepšujete ekonomiku obého, když máte obě dvě ty, že? Vy neprodáváte za 50-80 halířů přebytky, protože můžete uložit do elektromobilu a nemusíte pro elektromobil nakupovat za 3 koruny tu energii, když ji můžete si nakoupit z vlastní elektrárny. Takže si... No určitě, myslím si, že čím dál tím více to bude dát jako tenhle koncept jako rozvíjet. Říkám, mně připadne přirozenější, abych místo toho, abych já tady vyráběl hejbátka, který budou v tu danou chvíli posílat tu elektřinu tam, kam patří, tak bych považoval za přirozenější, že tu moji elektřinu využije ta komunita a využije ji za ekonomicky atraktivních podmínek. Bohužel ten náš stát v řadě případů, když vytváří nějaká pravidla, tak cílem těch pravidel je podle mě spíš ukázat, že to nejde. My Češi ukážeme světu, že to nejde, i když zbytek světa ví, že to jde, čili bohužel, ale snad se v tomhle posuneme. Já chápu, že třeba část veřejnosti není nadšená z fotovoltaické elektrárny tam, kde by mohlo být pole nebo park, to já také z toho nejsem nadšený, ale zrovna ty střechy dávají jako velmi dobrý smysl a dokonce ta dotace je jako na úrovni, kdy to i ekonomicky vychází, ale bohužel ta politicky vytvořená velká nedůvěra k tomu jako sehrává svoji roli. Není mi taky jasný, proč třeba u nás se nerozjel ten biznis, kdyby ty třetí strany si pronajali tu střechu a za nějakých rozumných podmínek s tím majitelem té nemovitosti udělali nějakou dohodu. Já myslím, že to všechno rozjede.
My máme tu výhodu, že tím, že do toho vlaku nastupujeme až poté, co už dávno, dávno jede, že můžeme volit ty osvědčený, fungující, nejefektivnější koncepty, ale stále tady nevidím jako tomu tu společenskou podporu, což je něco, co prostě ten život funguje. A myslím si, že ta intenzita, s jakou řada osobností nebo těch influencerů vytváří negativní postoj k těmhle věcem, kdyby byla vyvážena určitou mírou jako osvěty a podpory těchto smysluplných činností, tak myslím si, že to potřebujeme a myslím si, že by to mohlo hodně pomoct. Pár jedinců, jako jsem já, se snaží, no, tak... Ale jo. Pambu zaplať za to, protože jsme na začátku, kdy samozřejmě, že jsou to ti fast movers. Samozřejmě, stejně tak jako já, bych si nemohl dovolit koupit novou i3 před lety a jsem rád, že si ji koupí ta osvícená firma a že ta osvícená firma, ta leasingová společnost to potom dá na trh za nějakou přijatelnou hodnotu. Čili je to prostě nějaký proces. Bohužel u nás je to tak, že část politiků vlastně z majitelů elektromobilů dělá nějaký veřejný nepřátelé, říká, buď to dělají něco blbě, anebo jsou to ti bohatí darebáci, ale místo toho, aby ti lidi byli rádi, že když jejich dítě čeká na přechodu a jde do školy a že u toho přechodu stojí auto, ze kterého nejdou jako prokazatelně jedovatý věci, tak bohužel k tomu jsme ještě nedospěli. Chvíli to asi bude trvat. Fakt, že nejenom, že je tady nějaké veřejné mínění, které se teda, myslím si, že jak já to sám na sebe sleduju jako autor poslední 2,5 roku, že se zlepšuje, protože se zlepšuje postoj automobilek k elektromobilitě, protože některé jednoznačně deklarují, že prostě jednoznačně jsou, nekoukají doleva doprava a jedou cestou elektromobility. A vlastně dneska řada automobilek, která říká, že v roce 2030, pokud si budete chtít od nich koupit auto, tak nebude jiné než čistě elektrické bateriové. A tak se potom, a oni vlastně mají zase jakýsi ekonomický tlak jako inzerenti na média, kteří říkají, hele, buď budete o nás psát jako rozumné věci, anebo my o vás nebudeme inzerovat. Takže najednou se mění rétorika prostě médií, která prostě jako sršela kouř a síru prostě ještě přednedávem na elektromobily. To se najednou mění. Takže pak se vlastně mění i to veřejné mínění do jisté míry. A není zde riziko, že my jako Česká republika, pokud jsme vlastně poměrně ekonomicky jako spřaženi, spojeni pupeční šňůru s automobilovým průmyslem, a to je jasná cesta toho automobilového průmyslu, protože i dneska v Čechách se vyrábí dva jako velice významné modely, jako je elektrická Kona v Nošovicích a Enyaq, a to budou nepochybně, jsou to jako úspěšné elektromobily v Mladé Boleslavi. Ale my jako země, jedna z mála zemí prostě v Evropě vlastně nepodporujeme elektromobily pro fyzické osoby. Já si myslím, že tam jsou dvě potenciální rizika. To první, můžou se mnou diváci nesouhlasit, ale je, že si myslím, že naše země by měla prokázat určitou loajalitu automobilovému průmyslu, protože ten automobilový průmysl tady dělá velkou část ekonomiky. Zřejmě jsme to tak chtěli, protože řadu těch firm jsme podpořili pobídkami. Zaměstnává to spoustu lidí, vytváří to přidanou hodnotu a navazující ekonomiku. A platí obrovské daně. A samozřejmě a platí mimo jiné obrovské daně. A pro ty automobilky je důležité prodávat ta šetrná auta. Nejenom možná bateriový elektromobil, možná nějaký hodně efektivní hybridy a tak dále. A samozřejmě pro ty firmy je to drahý, protože, ne protože to auto by bylo podle mého názoru tak drahé na výrobu, ale protože jsou tam obrovský utopený náklady na vědu a výzkum. A ty peníze se začnou vracet, když se jich bude prodávat těch aut víc. Čili já bych viděl určitou jako loajalitu toho státu v tom, že podpoří ten průmysl, ze kterého měl problém, protože ten průmysl teďka tu podporu by ocenil. Čili tady vidím jako... Ze kterého neměl problém, ale ze kterého měl výnosy. No samozřejmě, stát. No samozřejmě, ale asi jsem to řekl špatně, ale teďka je tady ještě druhý problém a ten je v tom, že my oba víme, že ta výroba elektromobilů bude jednodušší a že prostě začnou vznikat nadkapacity. Assembly, samotná auta, který má mnohem méně dílů, vyžaduje mnohem méně továren. Ten hodnotový řetězek, ten powertrain vzniká pravděpodobně někde jinde a tak dále. A to znamená, že možná v horizontu nějakých 10 let dojde k velmi výrazný restrukturalizaci automobilového průmyslu. Možná už v horizontu 5 let bude úplně jasný, že jsou nadbytečné kapacity. A myslím si, že v zájmu naší země je, aby ty kapacity tady zůstaly. A pokud si naši ti nejvlivnější politici neuvědomují, že to je důležitý,
A pokud v tom Wolfsburgu o tom s těmi lidmi nemluví, anebo v Soulu, nebo nenaslouchají. Nenaslouchají a neptají se, co máme udělat pro to, aby ta Česká republika byla vítězem, nebo nebyla ten loser v téhle podstatné změně, tak nás prostě ten problém opravdu může potkat. A já když slyším často vyjádření takzvaných českých automobilových expertů, tak mám pocit, že z naší země chtějí udělat jako šampiona odcházející technologie. Ten velký souboj, aby se Superb vyráběl v České republice, možná Superb poslední toho druhu, to je prostě cesta se stát šampionem toho, co končí. Já myslím, že my nechceme být šampionem toho, co končí, chceme být úspěšní v tom, co začíná. A zdá se, že se formuje jaksi aliance ředitelů, těch importérů a ředitelů značek, že budou společně apelovat vlastně na politiky, že je to důležité i z jejich pohledu. Já doufám, že k tomu dojde, ale samozřejmě si uvědomíme, že v Čechách, když se mluví o automobilovém průmyslu, tak se mluví o automobilkách a máme obrovský biznis subdodavatelů. A pro ty subdodavatele, pro některý z nich, tam prostě není jako happy end, bez úplně zásadní změny. Pokud byste se hypoteticky specializoval na výfukový potrubí. Nebo turbodmychadla. Nebo turbodmychadla. Prostě to tady tyhle auta nepotřebují. Když říkáme, že mají třetinu dílů, tak to znamená, že tam dvě třetiny dílů nejsou. A samozřejmě pro tyhle lidi je jako to statut quo důležitý. A já myslím, že ta výhoda je, musím říct, že minulý rok mě překvapil, že ten nástup té elektromobility byl rychlejší, než jsem čekal. Ale je to furt evoluce, čili ty firmy mají pořád možnost jako v tom biznisu následujících podle mě minimálně 5 let vydržet. A pokud oni budou nejefektivnější dodavatelé turbodmychadel, tak 5 let budou ty turbodmychadla vyrábět, ale pak je tam něco prostě, co bude vyžadovat jako obrovskou změnu. Myslím si, že uvědomit si, že není žádný způsob, jak udržet tu minulost, to je potřeba, aby si lidi opravdu uvědomili. Konec konců, třeba furt se bavíme v době končící koronakrize a ty ekonomiky udělají obrovský výdaje, země dají obrovský výdaje na to, aby tu ekonomiku rychle restartovali, ale ta největší chyba, kterou mohli udělat, je, kdyby se snažili restartovat ekonomiku roku 2015 a bohužel v některých ohledech v Čechách mně připadá, že bychom se nejraději vrátili do ekonomiky roku 2000. To je prostě úplně chyba. A mimochodem tu chybu nikdy nezaplatí ti politici, kteří udělají, zaplatí ti lidi. A není zde riziko, že tak, jak se posiluje na přidané hodnotě toho vozu, síla nebo míra softwaru, který v něm je, že čím dál větší procento přidané hodnoty, že na autě, na vývoji toho auta 100%, že jo, a pak vlastně i na prodeji je software, že se stanou z těch evropských automobilech jako montéři hardwareu, kteří vlastně nemají ty core technologie a to je potom jako i ohrožuje vůbec jako v samotné existenci. To riziko podle mě existuje, pokud k tomu přistoupí ty firmy z toho, že to auto bude vlastně taková skládačka, bude to Lego. Motor koupím od Bosche, řídící systém koupím od toho, entertainment od Google, tak opravdu pak tam bude jako ta assembly, to sešroubování dohromady, což samozřejmě firmy jako Volkswagen a nejenom v tom mají obrovskou výhodu, je to vidět na Tesle, která furt jako jakoliv v levčem zdominuje, tak to šroubování jde nejhůř a už se o to docela dlouho snaží, čili já to nechci vůbec jako degradovat, a tam není ta přidaná hodnota. A myslím si, že už jako před tímhle, před nástupem té elektromobility, bylo vidět, že těm automobilkám, že jim utíkají jako přidaná hodnota z některých komponent, který by prostě vysoce specializovaný. U toho auta elektrického je to podle mě ještě mnohem horší, protože vlastně ten powertrain jako se dodává od někud. A ten powertrain na tom byla jako prostě ta jako obrovská přidaná hodnota. Čili zase máte to stejně jako s ropnýma společnostma. Chytrá ropná společnost, která vydělává obrovský peníze na ropě, je tím největším investorem do obnovitelných zdrojů, protože na to má tu kapitálovou sílu, má na to to know-how, nebo si ho může koupit a vytváří si prostor poté, co ten její core business jako klesne. Čili samozřejmě, pokud tak efektivně fungující firmy, jako je Volkswagen s takovou obrovskou sílou, tu svoji energii napřou směrem k tomu, aby prostě opravdu ten palubní entertainment a celou tu elektroniku dělal na úrovni jako Tesla, tak podle mě můžou uspět. Nikde není řečeno, že tady tohle budou outsourcovat.
je klidně možný, že taky postupem, pokud ti dodavatelé těch elektromotorů budou jako drazí, že vlastně oni už budou mít to know-how, aby přešli na tady tuhle výrobu. To se podle mě všechno jako teprve ukáže, ale ti, kteří budou spolíhat na to, že to jako prostě jako Lego sestaví a je vidět, vlastně je tolik těch malých garážových firm, které buď to přichází s projektama, nebo dokonce i vyrábí ty elektromobily, tak oni vlastně ukazují, jak je to strašně jednoduché, jaká je velká výhoda, když začnete jako od čistého stolu. Tak myslím si, že ten, který bude mít ten špinavý stůl, ale zároveň zvolí tu taktiku, že to jako složí, tak to pak bude o tom low costu prostě. No. A to určitě není třeba to, co by přinášelo té ekonomice. No a pokud to ale bude tímhletím low cost systémem, pak je otázkou, jestli ho vždycky neutlučou prostě třeba asijský výrobci potom, že? Může se to stát. Samozřejmě ta naše výhoda jako Evropy, a je to už delší trend, je, že ti dělníci v té Číně chtějí ty mzdy. Já tu vůbec nemluvím o dělnicích v Jižní Koreji třeba, a Japonsko je samozřejmě extrémně drahá země, čili za prvý ta konkurence těch extrémně nízkých mezd, to už ekonomicky končí. To už není pravda. No. Druhá věc je, rostou náklady na logistiku a na dopravu, čili další věc, která mluví v náš prospěch. A třetí věc je, země jako jsou evropské země, vždycky můžou dělat to vyvážení mezi toho, kolik do toho dají kapitálu a kolik do toho dají pracovní síly. Vlastně já jsem to sledoval, když jsem... Jako robotizace versus přesně, manuální práce. Já si vzpomínám, že když jsem pracoval v bance, třeba ve Škodovce, a nám tam ukazovali třeba jejich tehdy nejmodernější lakovnu, tak my jsme se divili, jako proč tam nejsou ti roboti, proč tam pobíhají ti lidi, a říkali, no to je jako jasný. A my víme, v který momentu to přepneme. Čili toto je jako vlastně znovu evoluční proces. To není revoluce, to je evoluce. A s tím, jak rostou ty mzdy, tak se ta balance mění. A to nás vlastně chrání proti té čínské konkurenci, protože i v té Číně oni budou muset dělat to sami. Až jim porostou mzdy, oni taky budou investovat do té technologie. Oni jim rostou raketově mzdy a dneska si, já jsem v Číně působil 2009 až 2012 a my jsme tam jako zahraniční firma, neexistovalo, abychom striktně nedodržovali všechny pravidla, které tam byly. A tam bylo sociální zdravotní 40%. Tam bylo vyšší, než bylo u nás. Dobře, ten nejlevnější člověk stál půlku toho, co stál ten nejlevnější u nás, ale člověk, který mě tam jako nahrazoval jako manažera, stál stejný peníze jako já. Ona ta globalizace často je o tom, že ty firmy jsou globální, ale ta výroba je lokální. A ono to má prostě spoustu výhod. Tak proto tady máme Nošovice a já myslím, že taky Hyundai je spokojený s těma Nošovicemi. No. A co říkáte na vlastně drivetrain, jedna věc, jako powertrain, jako to, co tohle si ustrojí, ale vlastně takovou jako nezbytnou součástí těch elektromobilů jsou baterie a výroba jejich článků, že těch úplně těch elementárních jako segmentů, ze kterých se ten akumulátor skládá. A zatím je to jako gravitačně, vlastně se to zrodilo, že jo, v Japonsku a pak Severní Korea a Čína. A vlastně, byť jsme tady měli nějakou vartu a tak jako v Evropě, tak je jako statisticky zcela minimum těch primárních článků se vlastně dneska v Evropě vyrábí. A domnívám se, že i zde by měla ta přidaná hodnota se sem do jisté míry přesunout, už kvůli tomu, jak strašně jsme závislí na té Asii. Tak ona už před lety byl odstartovaný ten projekt Bateriové aliance, kdy je to jednak celoevropská dohoda, je tam k tomu nějaký financování přes evropské investiční banky a tuším někdy kolem roku 2025 bychom měli být už na úrovni, kdy všechno, co potřebujeme, vyrobíme. Nejsem si přesně jistý, jestli to na úrovni peku nebo těch článků. Ale myslím si, že tohle, jako tenhle problém je jako identifikovaný a já jsem až překvapený, jak rychle ta změna probíhá. Samozřejmě v Evropě nejsme zvyklí, že za 6 měsíců postavíme továrnu. Ani Elon Musk to není schopný, jak je vidět, bohužel a možná někdy bohužel udělat, i když samozřejmě ta rychlost nemůže jít na úkor toho, že zdevastuju toho půdu a kdo ví co, kdo ví co dalšího. Ale opravdu ty odhady jsou, jako, že to půjde jako velmi, velmi rychle. Ale to není zdaleka jenom o tomhle. Vlastně ta pandemická krize nám jako řekla spoustu věcí. Například, že to, pokud je biznis vytváření součástí pro důležitý léky koncentrovaný v Indii, takže to představuje jako určitý riziko. Automobilový průmysl teďka čelí pro ně naprosto nepředstavitelná velmi závažné krize s mikročipama.
A zase je nějaký plán k podpoře výroby mikročipů v Evropě, tak aby ta závislost klesla. Je samozřejmě na tomhle nebezpečný, protože to je všechno zavádí protekcionismem. Čili na jednu stranu je potřeba ty změny dosáhnout. Je potřeba, aby se v Evropě vyráběly baterky, mikročipy, abychom byli schopni vyrábět jako většinu léku nebo mít jistotu, že je vyrobíme, když bude potřeba. Ale zároveň člověk nechce omezit jako to fungování té konkurenční ekonomiky, zejména pro Evropu, která je exportní velmoc, by tady zahrávání si s tímhle bylo hrozně nebezpečný. Ale já si myslím, že je možný jako udržet oboje, jak toho, abychom byli ten proponent toho obchodu, což je pro Evropu velmi výhodný, tak to, abychom tu naši strategickou nezávislost posílili a potřebujeme to. Je naděje, že nějaká, používá se teďka termín, trošičku možná nesprávně, ale používá se termín jako gigafactory na baterie, že naděje, že by něco takového, a je vůbec žádoucí, aby něco takového vzniklo v Čechách? Já si myslím, že jo, protože kdyby to vzniklo, tak to zvýší pravděpodobnost, že tady zůstane ta montáž těch aut, protože bezesporu, když někde budete vyrábět ty bateriové paky a je to docela velký kus železa na to přenášet, tak dává smysl, abyste nedaleko od toho vyráběl ty auta. Takhle vlastně ty klastry vznikaly, čili já bych byl hrozně rád, když to bylo, a já jsem slyšel, že část jako lidí z vlády opravdu se snaží, taky mám pocit, ČES by o něco takového měl zájem, ale bohužel to jako jde do sporu s tou retorikou nepodpory té elektromobility, nepochopení toho strategického významu a vůbec jako relativně chladného postoje k celé té klimatické agendě. Čili mimochodem, protože se právě připravují ty pravidla pro výrobu těch baterií, tak bude zcela jasný, že ty baterie, aby se snížila emisní stopa těch elektromobilů, by se měly vyrábět z obnovitelné elektřiny. Což teda mimo jiný znamená, že tam, kde bude ta gigafactory, tak je potřeba, aby tam byla dostatečná produkce obnovitelných zdrojů, protože za jiné okolnosti by to mohlo nezaškrtnout ten box, který k tomu bude nutný. Čili myslím si, že ten negativní postoj, který těmhle všem agendám, který naše země jako v převažující míře má, se nám vrací zpátky jako bumerang, jako v tolika různých jako oblastech. Že my v podstatě, pokud se Volkswagen bude rozhodovat o tom, kde postaví svých 6 gigafactories na vyrábění článků, tak pokud vlastně si může vybrat, v kterých zemích to bude, 100% budou 2-3 žijou v Německu, a kde budou ty další, tak proč by měl jít do země, která je sice logisticky blízko, ale politicky tomu není jaksi nakloněna, že? Nebo nevysílá jasné signály. V podstatě ta jediná možnost je, že musíte mít tak nízký mzdy, abyste ty ostatní nevýhody převážil, ale to přece pro naše občany není žádná výhra. Aby naše konkurenceschopnost stála na tom, že budeme mít hrozně nízký mzdy. Já jsem uchodem o tom už před pár měsíci psal na Facebooku, že už někdy na začátku roku byla informace, že ve Španělsku každý, kdo má ruce a nohy z vrchní politiky, včetně královské rodiny, jedná s Volkswagenem o budoucnosti Seatu a roli elektromobility v rámci Seatu ve španělských továrnách. Já jsem bohužel u nás nic takového nezaznamenal. Čili my to musíme dohánět tou nízkou cenou práce a říkám, to není jako úplně jako to pravý. Já bych rád, aby tady ty mzdy byly vysoký, ale zároveň, abychom byli konkurenceschopní. Luďku, mohl byste mi pomoct ještě s tématem vlastně kolem Cínovce jsou naležiště litia. Zároveň prosím, když se podíváme na bateriový pack, tak jednak to není litium jako kov v tom bateriovém packu, v tom akumulátoru, ale jsou to jenom ionty litia a jejich jsou tam jenom 2% objemu té baterie. Takže ono to vlastně z pohledu, jako makropohledu až tak jako důležité není, ale jak na to nahlížíte jako na téma? Tak abych jako na to měl jasný názor, tak bych musel vidět, jestli se to litium dá těžit způsobem přijatelným pro životní prostředí. Protože jako poté, co vyvážíme zdraví pálením uhlí v našich tepelných elektrárnách, tak bych nerad, abychom vyváželi svý zdraví těžbou litia, ale mám pocit, protože ta těžba buď to v Německu běží, nebo se připravuje, tak tohle se dá vyřešit. No a potom je podle mě ta kalkulace jasná. Pokud se dalo smysluplně bez negativních ekonomických dopadů to litium těžit, tak by to zvýšilo pravděpodobnost, že sem dostaneme tady tenhle biznis, ten bateriový biznis. Pokud sem dostaneme ten bateriový biznis, tak je větší pravděpodobnost, že udržíme část toho automotivu.
O jaké auto se to teďka vlastně opíráme? Je to, protože to není BMW, ne, že jo? Je to francouzská provenience 2008, což je auto, do kterého se vejdou naše rostoucí děti. A zároveň je to takový příklad, jak vlastně auta, který, kdy Francouzi se zjevně snaží neprodukovat ten high-tech, ale snaží se produkovat něco za přijatelnou cenu. A myslím si, že je to důležitý, protože na jednu stranu vidíme, jak roste cena těch konvenčních aut, což je něco dané jako požadavky technickými, jak na tu ekologii, tak taky do určitý míry spotřebitelskými preferencemi. A bezpečnost. A samozřejmě bezpečností. A toto je taková jako snaha o nějaký hybrid, kdy já zatím jsem skeptický, aby člověk byl schopný plně eliminovat konvenční auto, zvlášť pokud jako já jezdí jednou měsíčně cestu 1300 km do Štrasburku. Takže jsem se rozhodl, když jsem uvažoval o obnovení jako spalovacího auta, že spalovací auto neprodám, protože možná ještě nějakou dobu při menším zatížení a provozu vydrží a tady tohle bude auto, který obstará všechno, včetně rodinných cest, jako do vzdálenosti, řekněme 150 km. Tohle je čistý bateriový elektromobil, že? Je to bateriový auto, který se vyrábí i ve všech možných verzích, benzínový i naftový, ale ten cenový rozdíl tam je. Pravděpodobně takový cenový rozdíl člověk rychle neumoří díky těm nižším provozním nákladům, ale pokud si můžu dovolit tady tenhle příplatek udělat, tak výměnou za to, že mám pocit, že jsem něco udělal pro tu planetu, tak mě to připadne jako dobrý obchod. Tohle je vlastně elektromobil, který, jak byste říkal o těch užitných vlastnostech, je to i velice jako sympatické, jako designové velice pěkné auto, podařené. A je vlastně postaveno na technologii, že má 50 kW baterie, 45 kWh využitelných a má 100 kW motor. A VLTP dojezd bude mít někdy 330 km. Jaký jste od toho auta, který jste ho pořizoval, měl očekávání? A teď vy ho máte, bratru, zhruba půl roku, že? Něco přes půl roku, tak jak to trošku plní nebo neplní ty očekávání? Tak asi bych radil automobilkám, aby marketingovou kampaň na nákup elektromobilu nesměřovali do podzimu a zimy. Protože i po těch zkušenostech z té i3 musím říct, že jsem byl překvapený jako tou zimou. Já jezdím s lehkou nohou, jak s benzínem, tak s elektřinou, ale vlastně to, že ta spotřeba se velmi těžko dostávala pod 20 kW, tak to mě jako překvapilo, i když musím říct, že u jako auta, který je příměstský, je to vlastně spíš taková psychologie, protože stále se bavíte o dojezdu kolem 250 km, což na příměstský auto je jako naprosto prostě jako dostatečný. Ale prostě z psychologického hlediska... Spíš vás to z principu štvalo, že to jako žere, přesně že? Přesně tak. A samozřejmě ten náklad i při těch 20 kW se bavíte o nějakých 70 haléřích na kilometr, čili to je někde jako úplně jinde, plus nižší servisní náklady. Ale s tím oteplením se jako náš vztah jako zlepšoval. Čili teďka je to někde kolem 15 a zároveň je tady ta možnost prostě se snažit nějak trochu víc využívat jako těch obnovitelných zdrojů, čili já si myslím, že je to dobré řešení. Určitě s vyššími náklady se dají ty auta vyladit jako na nižší spotřebu. Já osobně nejsem vůbec fanda do SUV, ale v té kategorii, aby se tam ty čtyři lidi pohodlně vešli, ten výběr nebyl úplně velký a zase mám pocit, že třeba Nissan Leaf, o kterém jsem přemýšlel, je přece jenom technologicky trošku za zenitem. A poté, co jsem ho zkoušel, tak ta spotřeba přes mnohem lepší aerodynamiku nebyla úplně ono. Čili kdyby to bylo nižší, tak by mi to určitě nevadilo, ale zase jak člověk stárne, tak je taky fajn, když se do toho jako pohodlně nasedne. A musím říct, že nastupování do Civicu, což je to dojíždějící benzínové auto, je vždycky taková jako připomínka, že to už mi není 20. Tady dlužno říct, že u toho Peugeotu má výborně udělané to nabíjení, takže což je trošičku neduhem je, že to v zimě pálí hodně energie na to, aby si tu baterku prohříval, protože ona je vždycky nachystaná na to rychlo dobíjení, které je potom výborně zvládnuté. No. Takže je to takový šli touhle cestou. Už jako pokus minimálně do Brna s tím 100% pojedu, protože tam mám rodinu a už jsem vlastně rok neviděl mámu díky jako pandemii, či tohle mě určitě jako čeká, ale musím říct, že i ta 11 kW třífázová nabíječka je vlastně strašně pohodlná věc ze dvou důvodů, že
to nevyžaduje žádnou adaptaci jako instalace. Vlastně tím, jak my jsme doma snižovali spotřebu elektřiny, tím, že tam máme jako splitové jednotky místo přímotopu, tak vlastně ten příkon, který jsme měli, je zbytečně velký. Čili vlastně se mi to do toho vešlo bez jakýkoliv změny jističe. Jo, protože vy máte jistič 32, že? Na vstupu do domu. No. Čili to je jako úplně bez problému. A vlastně ten pocit, že když člověk na něco zapomene, tak vlastně to nabíjení u takhle malý baterky je jako strašně rychlý opravdu. Čili to je stejně tak, kdybych třeba věděl, že někam pojedu na otočku pracovně a kdyby tam neměl charger a kdybych měl 11-kilowattový nabíječ, tak vlastně to už pak i těch 250 km bez otočky by se, bez nabíjení by se dalo jako bez problémů udělat tam a zpátky. Čili myslím si, že tohle nemá smysl podle mě asi jít v tom střídavým jako vejš než těch 11 kW, protože to už by doma vyžadovalo jako nějakou velmi velkou rezervaci příkonu, ale tohle je jako velký benefit i tohle auta. Myslím si, že je dobrý, že se dá do standardu. Vlastně mě už několikrát napadlo, že jakkoliv lidi jako vy dělají úžasnou práci tady těmahle blogama nebo různýma videokanálama a tak, ale stejně musím říct, že ten gap znalostí těch lidí, kteří nemají to elektroauto, k těm, kteří o tom něco ví, je prostě jako gigantický. A musím říct, že sám po té, co jsem vlastně sem dovezl tu i3, mimochodem dovezl jsem ji z Norimberka bez nabíjení, s baterií 20 kW a 8 litrů benzínu, tak to bylo opravdu jako výkon, zhruba 230 nebo kolik to bylo kilometrů. A až poté jsem vlastně zjišťoval, jak to všechno funguje. Já jsem taky udělal takové jako emočně racionální rozhodnutí koupit elektromobil a pak jsem taky teprve se díval, kde jsou vlastně nabíjecí stanice. A vlastně většina lidí vůbec nevěří tomu, že když má normální zásuvku, že může elektromobil nabíjet. Jo. A teďka jako ty nabíjení druhého, třetího, typ 2, typ 3, jako úplná španělská vesnice. A samozřejmě ta elektromobilita nemůže být pro všechny. Jedna kvůli nákladům, jedna kvůli rychlosti výstavby infrastruktury, ale je tady jako miliony lidí, kteří bydlí v místě, kde se dá bez problému nabíjet. Je tady stále víc lidí, kteří používají dvě auta kvůli nějaký rodinné logistice a tamto druhý auto, to je, jak se říká v Americe, no brainer. Jako prostě jednoznačně to funguje. Ale bohužel ta atmosféra kolem toho je jako u nás strašně otrávena. Tak já věřím, že se to zlepšuje a že to bude čím dál lepší a kdyby tomu chtěla budoucí vláda trochu pomoci, tak by to bylo příjemné. Já si myslím, že se to určitě stane, ale je i frustrující, že to všechno trvá tak dlouho. Luďku, moc krát děkuji, že jste se s námi podělil takový jako makropohled na teda osobní zkušenost se dvěma elektromobily, takže praktická, reálná zkušenost, žádná teorie, ale zároveň i makropohled na to téma elektromobility. Rádo se stalo a já moc děkuju za to, že to děláte, protože třeba pomůžete tomu, že se posuneme kupředu o něco rychleji. A vám děkuji za to, že jste dosledovali další díl. Jestli vás elektromobilita zajímá, prosím pěkně odebírejte. V komentářích budu rád, když nám dáte vědět, jak na elektromobily a v praktickém životě a i na ten makropohled, jak to ovlivňuje naši ekonomiku do budoucna, když mi dáte vědět. Sdílejte, lajkujte. A budu moc rád, když se pravidelně sledujete můj obsah, když se přidáte mezi patrony a podpoříte mě jako nezávislého autora. Mějte krásný energický den. Ještě jsem zapomněl říct, že začal jsem vlastně elektrokola. Jsem velký fan do elektrokola. No, no. Ale já jsem si to teďka... Jsem koukal, že tam máte, no. Já jsem si během pandemie uhnal tenisový loket s klikáním myší. A koleno a nevím od čeho, jako už 4 měsíce mě bolí koleno, tak díky elektrokolu jezdím. Jako no pěkně.